proč zrovna tuhle skladbu? Prcek tam uvnitř možná spí. Klasika je pro děti přínosná, to ví každý. Oh, teď si na něj sednu já. Chci poštáře, ty nejměkčí, co najdeš. Ničeho se neboj, Robin je tady jen pro tebe, Robin tě má rád, bude se o tebe starat. Jsem na řadě. Oh, ty jsi takové zlatíčko. A jste si jistý, že bych na něm měl sedět? Bože, ne! To ne! Rozbil jsem ho! Já věděl, že ze mě nebude dobrý strejda. To snad ne, jen vydrž, prcku. Spravíme ho. Počkat, přátelé, myslím, že zrod kuřete právě započal. Už se líhne. A Beast Boy u toho není. To je fakt šok. Tak pojď, prcku, dokážeš to. Tvá rodina už na tebe čeká před tou skořápkou. Jsme svědky zázraku života v akci. Je tak rozkošný. Vítej doma, kamaráde. Ty seš opravdu úžasný. Na tenhle den nikdy nezapomenu. Samozřejmě, že ne. Zrovna jsem vyhrál klokaní boxerskou soutěž. Hurá! Haló, právě se ti vylíhnul syn a potřebuje otcovský vzor. Zábavné rodičovství. Je ptáka nula. Věk ptáka starší. Život letí rychlostí blesku. Mám pocit, jako by to bylo včera, co zbyly ještě malý vejce. A dnes už ti nemůžeme říkat vejce. Ty jsi mladý kuře. A tohle je možná největší den tvýho života. Protože dnes začneš jíst zrní. Ty to dokážeš. Jsme na tebe vážně pyšní. Kde je Beast Boy? Řekla jsem mu, ať přijde. Zase zmizel. A že zrovna dnes. Ty jsi šikovnej, prcku. Jednoho dne budeš venku budit farmáře. To víš, že jo. Stihl jsem to? Ne, nestih. Nejdůležitější den v životě tvýho dítěte. A kde jsi byl ty? Dělal na poli milkshakey se svýma hovězíma kámošema? Synku, přinesl jsem ti milkshake. To dítě potřebuje otce. Ne, milkshake! Zklamal jsem vlastní dítě. Zodpovědnost tě dožene, ne. Přišel čas to napravit. Teď jsem přece táta. Musím se podle toho začít chovat. Hned jak dopiju ten milkshake. Odteď budu tátou. Co pak tu máme? Kočičí jazzovou kytaru? Ne. Klokaní boxerky? Ne. Bernardínský soudek? Ne. Aha! No, měli bychom si s mým synátorem trochu zaházet. Puťa, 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 synku. Kde jsi? Puťa, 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 synku. Podívejme, kdo si chce najednou hrát na tátu. Tvůj syn odsud odešel asi před hodinou. Jo. Stýká se s pěkně vykutálenýma vejcema. To je vtip? Jak to, že jste mu něco takového vůbec dovolili? Nás se obviňovat nesnažte, pane. Jo, to kuře chtělo tátu a místo toho měl bubeníka chobotnici, co nikdy nebyl doma. Máte recht, nebyl jsem dobrý táta. K čertu, nikdy jsem to ani netvrdil. Ale ať se propadnu, jestli synáčka nechám flákat se s bandou vykutálených vajec. Tady, puťa, puťa, synku, tady, puťa, puťa, synku, puťa, puťa, synku, puťa, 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 synku, puťa, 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 no tak. Teď nemůžu, kočky, musím být tátou. Au! Že by to byl... Prdíky. Můj chlapec. Nejsem táta, jakýho jsi spřál, ani ten, jakýho spotřeboval, ale teď tu jsem, pro tebe. A hodlám ti to vynahradit. Chci se dívat, jak jíš zrní. Pojď domů, synku, buď hodný kuře, co ráno budí farmáře. Přesně tak, pojď domů s taťkou. Vykutálená vejce. Chcete se stavět mezi mě a mýho kluka? To tedy ne! Je čas použít schopnosti a být lepším tátou a rozbít pár vajec. Klap, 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 klap. Fuj, tajbo. Ráno, alfasem. Fuj. O, to páchne. Jezevec ve vraním hnízdě. Už tě nikdy ne...
nezklamu, můj synku. Tak pojď, vypadneme odsud a pořádně si to spolu užijeme.